Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 3. 21. 36. 44. 49. 78. 58. 7. 69. 5. 43. 10. 41. 42. 17. 8. 39. 73. 76. A číslo 72. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 2, 2, 4, 8 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.